intuitivní astrologie, krvavý měsíc, zatmění ve střelci v květnu 2021. Super zatmění krvavého měsíce nastane 26. května 2021. Jde o vzácnou nebeskou událost. V noci se měsíc v úplňku na obloze rozáří a bude vypadat větší než obvykle. Také se zbarví do odstínu červené, jelikož bude zastíněn naší planetou. Krvavý úplněk je vzácný a svůj název získal díky červené barvě, kterou získá v době úplného zatmění. Krvavý měsíc byl naposledy v lednu 2019, takže i tato událost bude pro nás jedinečná, obzvláště, když jsme schopni to vidět pouhým okem. V astrologii jsou krvavému měsíci připisované náhlé změny nebo velká potřeba transformovat nebo posunout naše životy do nového směru. Během krvavého měsíce můžeme vnímat, jakoby něco z našeho života odcházelo nebo se uvolnila cesta k něčemu, i když to někdy ani neočekáváme. S úplňky je to tak, že nás posouvají tam, kde potřebujeme být. Reprezentují portály, které nás pozvedávají a postrkují do dalších kapitol a vyšší evoluce našich duší. Reprezentují kvantový skok do nových a vyšších stavů a sfér vědomí. Důvěřujte procesu pouštění věcí z vašeho života, které se dějí kolem úplňku, i když je to někdy výzva. Při úplňcích vám většinou chodí od vesmíru jasné signály, že je třeba něco pustit. Krvavý úplněk bude ve znamení střelce a je to součást cyklu zatmění, který začal v květnu roku 2020. Střelec zvládne mysli a moudrosti. Jeho energie nám pomáhají soustředit se na širší obraz a vidět věci z mnohem většího nadhledu. Střelec je znázorněný šípem lukostřelce a jeho energie nám dovoluje nastavit si záměry a namířit k ním náš šíp. I když náš záměr určuje cestu, není v naší moci, kde šíp dopadne. Cokoliv se během úplnku odhalí, spojte to s energií střelce pro lepší vedení. Využijte tuto energii na zaměření se na širší úhel pohledu. Zkuste rozšířit mysl a náhled, abyste viděli věci z dostatečného nadhledu. Může vám také pomoci navrátit se k událostem, které se staly, když cyklu zatmění začal v květnu 2020. Přijměte jakékoliv místo, kde dopadne váš šíp, i když to není přesně to, kde jste si mysleli, že skončí. Vězte, že brzy přijde čas na nové záměry a odhalí se vám nové dobrodružství. Zatmění jsou většinou v párech a sesterské zatmění je v tomto případě sluneční zatmění, které se odehraje 11. června 2021. Přesně při tomto slunečním zatmění dostaneme příležitost tyto záměry nastavit a utvořit si nové dobrodružství na cestě, která byla zprůchodněna. Kvůli povaze tohoto květnového superzatmění krvavého měsíce můžeme také odhalit tajemství nebo skryté informace, které se dostanou na povrch. Přesně tyto informace vás můžou inspirovat ke změně nebo transformaci. Tyto informace vám také mohou dát prostor ke zvýšení uvědomění. Vědomost je síla a to, co zjistíme, nám může dát schopnost vidět věci mnohem jasněji a odpovědět nám, kam směřujeme a jaký by měl být náš další krok. Merkur, planeta komunikace, bude během úplňku blízko Venuši, což značí čas mluvit o srdce, mluvit se soucitem a konat z lásky, nikoli ze strachu. Zatmění nás každého může ovlivnit jinak, ale měli bychom všichni cítit zamíchání emocemi. Úplňky jsou vždy čas k tomu, aby naše emoce probublaly na povrch a při zatmění ještě k tomu krvavého měsíce se tyto události mohou ještě zesílit. Když se měsíc ponořuje do tmy, symbolizuje vzestup našich negativních emocí nad povrch. Všechny stíny, které číhaly za pozadím, se nám najednou zvědomí, Přijmejte jakékoliv emoce, které přijdou, ale když se budete cítit přehlceni, může vám pomoci udělat si dostatečný odstup, nesoudit se a soucítit sám se sebou, dokud zatmění neodezní. Jupiter, který může působit jako zesilovač, je během tohoto zatmění také aktivní, tudíž může přidávat na energii. Myslete především na to, že po zatmění se budete cítit lehčeji a můžete snáze pochopit a uchopit své emoce jelikož je zatmění mocné. Energie zatmění na nás budou působit, dokud nebude zatmění slunce v červnu, tudíž buďte trpěliví a vězte, že i toto jednou přejde. Krvavé měsíce také mohou ovlivňovat extrémní počasí a zesilovat napětí na globální úrovni. Ve starověké astrologii byly krvavé zatmění měsíce vnímány vládci jako špatné znamení. Také existuje pověra, že krvavé zatmění měsíce je čas, kdy temnota může vzkvétat a prosperovat. Temnota byla vždy vnímána jako negativní, ovšem je to jen představa, takže se není čeho bát. V této temnotě můžeme transformovat. V této temnotě se můžeme propojit sami se sebou a můžeme snít o zářivějším a lepším světě. Jakmile dopadá stín na povrch měsíce, naše intuitivní skryté schopnosti se začnou projevovat. Jsme vybízeni k tomu zaměřit se jinam než na 3D svět a vstoupit do neviditelného světa duchovna vyššího vědomí a nekonečných možností. Zatnění jsou magické události, které jsou darem vesmíru a usmědnují nás tam, kde potřebujeme být. Také nás vyzývají k tomu, abychom přešli most k novému stupínku naší vlastní evoluce. Přináší změny, ale také probouzení a příležitosti udělat další krok na cestě naší duše. Všichni jsme tu proto, že naše duše má nějakou cestu a úplnky, obzvláště krvavé zatmění měsíce, nám můžou připomenout, proč tu jsme, co je smysl našeho poslání duše a jak se můžeme pozvednout do vyššího stavu bytí. Naslouchejte lekcíma cestě, kterou vám odhalí zatmění. Využijte toto období k propojení s vaším vnitřním pravým já. Uvědomte si, že jakékoliv změny nebo transformace, které se ukáží, jsou součástí vašeho určení a jsou zde proto, abyste mohli otevřít další kapitolu v knize svého vlastního osobního rozvoje.